bejt volkrová. Všechna slonovina bude naše. Ty pupkatý idioté, nelez sem. Copak nevidíš, že seš těžký jako prase? Ten pes si dělá. Hele, upaty. Sedni ty jeden. Tak obrovský les a tak málo suchého dřeva. Juki, pojď sem honem. Ten pes by potřeboval vodítko jako sůl. Co tam sakra dělá? A, Kantone, kde jste byl? Mám lepší věci na práci, než čekat na telefon. Jsem v pěkném zapadákově, pane Marsne. Ale situace se začíná vyjasňovat. Myslím, že je Kate Volkrová v téhle vesnici.
nebo někde poblíž. Najděte jí, Kantone, a přiveďte jí zpět. Udělejte to, jak chcete, ale doveďte jí sem, jasný? Spolehněte se, Morsne. Takový úzel nerozvážu nikdy. Haló? Katko, dítě moje, to jsem já, tvoje matka. Mami. Ty mě přivedeš do hrobu, drahoušku. Kdy už přestaneš s tím potulováním? Víš přece, že tě šéf hledá, kde může. Jenže já se nevrátím, mami. Katko, takhle ses přece svůj život nikdy nepředstavovala. Spousta věcí se změnila, mami. Spousta. Bože můj. Katuško, co pak ses dočista zbláznila? Kdo ví, možná ano. Katko, vzpamatuj se. Měj se, mami.
Vsadím se, že bys ji nejradši hned chňapnul do zubů, viď? Copak? Studí tě tlapky? Nebo proč se ti nechce ven? Podívej, buď to mě... Tenhle medvěd vypadá bez diskuse hladově. Je v sedmém nebi. Dostal své oblíbené jídlo. Jestli se mám přes tuhle propast dostat, mám jen jedinou možnost. Doufejme, že ta věc... Hej, Yuki, pojď sem honem! No, tudy už se zpátky hned tak nedostanu. Hej, Yuki, zůstaň! Yuki, nech toho ptáka na pokoji. To zvíře je hotová hříčka přírody. Yuki, ty nezbedo jeden. Jak si myslíš, že... Cože? Hej! No ne, vzala si na nás i psisko. Bravo! Ale to jí moc nepomůže. Hej, Jukinku, utíkej zpátky do vlaku, honem! Ty jsi je minul, troubo! Pořád je tam dole a ten její pes vzal roha. Dělej, pojď po ní další balvan, ať už se jí zbavíme jednou provždy. Ale to jí bude bolet hlava, moc bolet. Ale to právě chceme, ty pitomče. Nezapomeň, že ti chce ukrást slonovinu. Tvoji slonovinu, Igore. Tak dělej, dělej. Oh!
Nemohu se dostat na první výstupek. Je příliš vysoko. V životě bych si nepomyslela, že se někde k něčemu takovému přinutím. Zase nám zmizela. Je kluzká jak had. Snažte se to pochopit, Marsne. Drží všechny trumfy a domovci jí pomáhají. Kantone, dostal jste mě do nepříjemné situace. Celá její rodina je nervózní a jestli ji nepřivezete, tak se všichni svezem. Tohle není jak nakupování v obchodě, pane Marsne. Dal bych musel na koni, ve válnici. Tohle je poslední vesnice a dál nic není. Ona zešílela. A sakra. Proboha, tam vzadu na těch saních byl Hans. Jestli je chci ještě chytit, musím se dostat zpátky k vlaku. A to rychle.
Zbuďte se! Hej! Takhle to nepůjde. S těmi sluchátky na uších mě nikdy neuslyší. Borisy! Borisy, slyšíte mě? Hej, přestaň mě olizovat. Hej, kde to jsem? Co tady dělám? Sundejte mě odsud! Odepněte si řemeny! Řemeny? Jo. Počkat, jak jsem tu jenom... Jo, zatáhnu se ten provázek Doufám, že jste si neublížil. Borisy! Kate Walkerová, moje křídlo je zničený. Totálně kaput. Chudáčku, Borisy, vaše letadlo je v ubohém stavu. Ale vzlítnul jsem ke hvězdám, Kate Walkerová. To hned tak někdo říct nemůže. Unesli Hanse Vorarlberga. Co jste to říkala? Dva pobudové unesli pana Vorarlberga. Snažím se je chytit. Chudák pan Vorarlberg. Je mi to moc líto, ale v
tomhle vám asi moc nepomůžu. Chápu. Musím ty lotry chytit za každou cenu. Víte, Hans na to není zdravotně zrovna nejlíp. Strašně rád bych vám pomohl, Kate Walkerová, ale nevím jak. Můj vlak je tam dole na úpatí hory. Jinak než vaším letounem se k němu nedostanu. Jenže moje křídlo je na cimpr-campr. Víte, s přistáváním jsem měl odjakživa problémy. Určitě je to vaše letadlo nepoužitelné? To si pište. Věděl jsem, že to s tím přistáním nevypadá nejlíp. Tak jsem se do toho opřel a prásk. Katapultoval se. I když možná by se ještě dalo použít katapultové sedadlo toho druhého pilota. Ale musela byste ho přepnout na ruční ovládání. Pokusím se zjistit, jak to katapultové sedadlo aktivovat. Dobrá, pro všechny případy zůstanu raději tak. Ne, ne, moje drahá. Tyhle souřadnice vás vystřelej přímo na útes. Ne, ne. Je zbytečné. Je zbytečné. Je zbytečné.
Abych byla upřímná, Borisy, nečekala jsem, že vás ještě... No, znáte to. Náhoda je... Borisy, mohl byste mi s tím ručním ovládáním katapultové... Nejdříve musíte určit polohu svého cíle a zadat do systému jeho souřadnice. Jenže radar v křídle je bohužel v háji. Snad si ještě někdy... Hodně štěstí. Ne, ne, moje drahá. Tyhle souřadnice vás vystřelej přímo na útes. Ne, ne, moje drahá. Ne, ne. Ne, ne, moje drahá. Je zbytečné.